Dlouhá a podivná je historie vonských stínadel. Od nepaměti bouřil a klokotal život hochů v jejich uličkách a zákoutích tak, jako nikde jinde. Snad nikde jinde nežili chlapci způsobem tak zvláštním a tak divokým a neukázněným, jako zde. V žádné jiné čtvrti se nemohlo dařit tomu zvláštnímu způsobu života chlapců tak, jako tady. Stínadla. To bludiště nejrostodivněji stavěných uliček, průchodů, dvorečků a plácků vdechla svou ponurost, tajemnost a podivnost i celému životu chlapců, kteří v tomto bludišti žijí, kteří jsou docela jiní než hoši z kterékoliv jiné čtvrti města. Uzavření do sebe, nepřátelští vůči každému chlapci, který zde nebydlí a sem nepatří. Dlouho byl pokoj, skoro rok. Od té doby, kdy byl v bahně stoky zrušeného svatojakubského kostela ve Stínadlech navždy ztracen hlavolam ježek v kleci, talisman a symbol všeho, co hochy ze Stínadel spojovalo ve velikou organizaci Vontu. Když tehdy Vontové ztratili tento svůj talisman, jejich mocná organizace ovládající celá Stínadla, nahlodaná ještě dočasnou nesvorností, se tehdy rozpadla v několika hodinách jako stavba z karet. A Vontové přestali být nebezpečím pro hochy z ostatních čtvrtí. Až teď tady zase. Za tichých večerů bylo slyšet ze Stínadel docela zřetelně válečnou píseň Vontů. Píseň beze slov. Ten nápěv nahánějící hrůzu, o kterém se myslelo, že již nikdy nezazní. Až teď. Boj o ježka ve stínadelských uličkách 7. a 8. listopadu 2014 v Jevíčku.